trošku nemám. To kamo. Tak. No je to jednoznačně vítězství sociální demokracie. Plyne podle mého, sociální demokracie se jasně etablovala jako politická síla, která je už trvalou součástí české politiky a jako politická síla, která v sobě má potenciál do budoucnosti. Nejsme odvozeni od nikoho a lidé nám věří skutečně. The people don't believe in communism, but we have 12 years after the Velvet Revolution, and of course in those 12 years not everybody profited from the new regime and the new economy, and even if we look at our social democratic voters, so obviously we gained something in the center, but we lost few votes on the left, and these are the people who didn't profit, the people who live in those regions with high unemployment, for instance in northern Bohemia and northern Moravia, you know, where in spite of our efforts we just didn't create enough employment there. So these people voted for the communists. Undoubtedly, it is a great success for our party, but we should be obliged for this result to Czech people. This time, after great changes from 1989, for the first time, voters in Czech Republic decided in favor of the left, and we hope. Still, it is the field open for left-wing cooperation and support of the program of alternative growth and development for Czech Republic. Václava Klause, první otázka nemůže být jinak. Je to neúspěch ODS? Je to v každém případě neúspěch ODS, opakovaně to říkám. Je to samozřejmě neúspěch pro mě, ale já mám pocit, že bych svůj neúspěch oželel. Já myslím, že to je neúspěch pro rozumně a racionálně uvažující lidi v naší zemi. Je to jen a jedně úspěch pro komunisty. Prosím, kolik asi tak otázek? 3.